Motoareál Chabařovice zaplnili motocykly a dobrá nálada. Už po třetí se tady totiž konal Javastras. Milovníci rychlých strojů si tak přišli na své. Na programu byla spanilá jízda i závody v motokrosu. Co se týče dnešního programu, tak máme tady už vlastně třetím rokem klub mladých motorkářů, kterým prostě vedeme asi se 6 trenérama. Máme 3 kategorie, takže kluci závodí, udělali jsme jim závody a mají závody. Udělali jsme hlavně bezpečnostní prostě prvky, udělali jsme plot pro diváky bezpečnostní, protože kluci už jezdí na těch skokcích, nechtěli, aby se něco stalo. A mají trošku pozměněnou dráhu, ano, trošičku jsme ji zvorali, protože jsme ji udělali trošku pro ty kluky bezpečnější. Na motocykly se přišel podívat i zastupitel města Chabařovice Václav Čermák, který nepokrytě obdivoval umění a odvahu hlavně mladých motorkářů. Vždycky, když sem jednou za čas zavítám, tak musím obdivovat tyhle ty malý borce, vlastně, co už všechno na těch motorkách umím, a vždycky si říkám, jestli já vůbec bych tohle to dokázal. Líbí se mi to. Město Chabařovice je rádo, že tady takovéhle aktivity probíhají, speciálně aktivity s dětmi, takže jsme vždycky rádi. Morální podpora a určitě i nějaká věcná podpora, pokud to lze, pokud to rozpočet města umožňuje, tak je na snadě. Odpoledne, které bylo i s živou muzikou v režii kapely To jsou oni, proběhlo úspěšně. Zúročila se tak práce nadšenců a organizací, které motoareál podporují. Určitě bych chtěl poděkovat samozřejmě Speedway klubu Chabařovice, který vede Láďa Šifalda, protože mají i výsledky, trénují tady, mají tady kluky, líbí se mi to, samozřejmě to je ta plochá dráha, Láďa to tady drží, takže to bych chtěl poděkovat. A chci samozřejmě poděkovat hlavně teda i městu Chabařovice, protože nás tam podporují, dali nám ten prostor a pomáhají nám v rámci možností. A potom všem trenérům, který mi pomáhají v klubu mladých motorkářů. Klub mladých motorkářů stále přijímá nové členy. Motoareál Chabařovice má pro ně k zapůjčení veškeré vybavení. Zvány jsou děti už od 5 let věku, stačí jen umět jezdit na kole. Více informací najdete na www.motoareal.cz. 1.10. teď budeme mít Autopoint Cup, 7 závodů auta. 8.10. to bych vás chtěl pozvat na flat tracky, mistrovství České republiky v americké ploché dráze. A potom Speedway klub, který tady s námi je, tak taky pořádá samozřejmě svoje jízdy.